Jasminko, co Co? to máš na hlavě? Co to je? Ouška, tobě narostly uši. Podívej se do zrcadla. Co? A co to dělá funguje? Juj. Co to je? Uši ti narostly. Nevím. Pořádně nevím, co to je. No jo, co budeš takovýma všema dělat? Zpívat rád? Ano. Cože, Jasmí? Co se ti stalo? Jsem se zmenšila. Ty jsi se zmenšila, oh my god, co budem dělat? Tady přece potřebuješ nějaký menší dům. Ten barbínovský ti bude asi hodně velký, viď? Ano. Já mám nápad. Já ti koupím nový domeček. Tak Jasmí, tady je, koukej ten domeček. Je to hezký. Víš, no jo, ale nejsi na něj nějaká moc malá. Přece ho takhle nemůžeš postavit. Taková malá osůbka. No, co kdyby si se třeba přeměnila na zpátek? To víš, že jo. Víš, já si myslím. A půjdem na to, jo? No. Už máme tady zase zpátky Jasmínku. Je, a rozbalíš nám teda ten domeček? Ano. Kdyby si se zase zmenšila, tak aby si měla kde být a hrát si? No ještě, že jsi se zvětšila, pomůžeš mi sestavit takovej velký dům. Ano. Je, tak hurá. Zařízení na ty pokojíčky. Juj, celý dům vytáhla. Wow. Ty jo. To je věcí, viď? Ty jo, pane jo, to je ale... Jestli to nefunguje, proto je baterky. Musíme tam dát baterky. To je tak nejdůležitější věc je co? Plánek. Vždycky plánek, jak se takovej dům má postavit. Výtah, viď? A tady mám co? Jezus. Okýnko nějaký. Co to máš? Tam se dá to dva a tady budu mít supraže a pak tam to tam a pak to jede sem a pak to můžeme zmásknout a bude to tam. No to je hezké. A nálepky. Patra. A tady máme ten domeček, který prostě musíme nějak složit. Ještě, že se ta Jasmínka zase zvětšila, vy. To je všechno. To je všechno, co tam bylo, jo? Ano. Pána jo, teď to nevypadá není. Jak dům. Už tam nic není. Takže teď takhle všecko máme. Jsou to dva brýle? Je, brýle, jo. Spíš tvůj nos tam vidím. No pane jo, ty máš teda legrace dneska. Co tam dáme asi? Co tam dáme, no? Musíme se podívat do plánku. To bude na dům. Tak Jasmínka pokračuje. Juj! Dobrý den. Ohu. Dobrý den. Co to je? Narostly ti ještě větší uši, jo? No tak to mám rád. A už tam máme uši. No super, už máme uška. Vůk. Kukuč. Tak další patro. Je, co ty tady děláš? Musíš se zmenšit, pak tam budeš moc dovádět. Tak, domeček se nám tak nějak povedl, viď? A Jasmínka nám teď tam dá nálepky. Ano. Aby se jí tam líbilo, až se zase zmenší. Takže stromeček. Tak co dál budeme lepit? Tohle. Ukáž, je takhle, tam se vaří, vy? Tam bude nějaký jídlo. Ukáž ty nálepky. To dvě a to dvě. Mhm, určitě, tak jo.
Ukáž, co jsi tam nalepila? Jo, takhle tam je jídlo, aha. Aha, co tam je, nějaká televize nebo tabule? Na malování. Aha, nějaká tabule na malování. Gabriel Pendy. Yes. Ukáž, co máš, ještě tyhle, no, tak to se už musí asi do domečku vylepit. Ano. A tady máš nějaký sedátko, hřiště, umyvadlo, kouzajdu, záchod, kočka, jak se jmenuje? Pendy. Pendy, A to je Gabi. To je Gabi, aha. Tak to bude patřit, aha, dobrý. To by mi teda musím vypadat. Kouza. No, domeček vypadá fakt hezky, vy? Ano. Super, první patro máme hotový, nalepený. Tady k těm nálepkám, tak jsou tam čísla. A tady, když tak, taky jsou. Ty čísla, kam se to má lepit, jo? Klepi, Tak, co dál máme? Ano, co dál? Takhle. Koupelna. Tak co ještě? Záchod klepový. Ano. Ten pračí určitě. Ještě sedačka. To už vím. No, už se nám to rýsuje. To je pro toho do... Tak, Jasminka teď vyzkouší výtah, vy. Nastoupit. Sledám nahoru. Čap, čap, čap. A tu už je tady odpěčinout. Jezus, no vidíš to. No, aby jsme nezapomněli, tak ještě ten surprise, viď? Ano. Zmáčkne se. Super. Co tam máme? Tak co? Je, svačinka nějaká. Svačinka. Určitě. Takže se jde vařit, vy. Jde se vařit? Spadlo to. No, vidíš to. Tak, Jasmí, vítej zpátky. Koukej na ten tvůj dům, jak se ti líbí. Je, to je hezký. Tam budeš bydlet. No, možná uvidíš tam domě také, Gabi. Náš Gabi? No, ty na ní koukáš na Netflixu, viď? Ano. Tak ji můžeš pozdravit a bydlet tady s ní. Co ty na to? Ano. Tak jo. A tady můžeš zmáčknout tlačítko, viď? Tak, Jasminko, já si myslím, že něco v tom domečku chybí, nevíš co? Auto. Auto taky. A co ještě? Je to takový prázdný, osamělý. Ano. Tak co tam chybí? Gabi kočičky, viď? Ano. A jak se jmenou ty Gabin kočičky? Tak co? Tak jak se jmenují ty kočičky? DJ Cat a tohle je Pillow Cat, Gabi.
Auto. Kitty Berry. Tak co tam máme? Baby box. Aha. To je všechno. Mermaid Cat. Mermaid Cat. Aha. Tak, máme tady všechny. Tak jo, tak je můžeš zase dát do domečku, Jasmí. No, vidíš. Je to dobrý. Tak to je co za kočičku? Kitty Perry. Aha. To je taková víla, vy? A co všechno má za vlastnosti, co umí? Lítat, kouzlit, solivat, tolichu. Baby box. A ten co umí? Vyrábět škile. Ten hodně vyrábí, jo. A maluje. Tak terej. To je Catred a ten se rád schovává z těchto stromů. Jo, on se furt schovává. Stromech. Aha. Je tam schovaný, vy. Ten no? Je ten kamaráde. To bude asi jeho koťátko, viď? Tak co dál máme za kočičku? Tak DJ Cat, jo. Ten patří dolů, jo. Ten zase rád zpívá asi, vy. Ano. A hraje na klavír. Dál. Ta rád spí. A cí. Ano. Mermaid Cat. Aha. Tady, ta nic nedělá. Ta nic nedělá, ta se ráda koupe, vy. Ta ano. By potřebovala pořádnou vanu. A tady to je. A může se potopit. A to je všude voda. Aha. Dá, ještě nám tady dva zbývají. To já nic nedělá. To je Gabi. Gabi pomocník, jo. A to je? Katie, a to je kuchařka. Kuchařka. Ježíš, to je krásná. Ale ta tam spadne zase. OK. Dobrý. To je stejný zvuk. No jo, je to stejný zvuk jako u domečku. Takže k tomuhle domečku je toto příslušenství bez těch kočiček. Kočičky jsme si koupili sadičku. Takže potom se do toho domečku můžou dokupat takovýhle pokojíčky. Takže tady máte už DJ Cat, ten má tam hudebnu. A také tady je ložnice. Tady v těch balíčkách, v těch surprisech najdete takovýhle malý mazlíčky. A vždycky tam je ten letáček příbalovej, že tam jsou vlastně tady ty figurky. Tak aby dům domeček se nám líbí. Dokupují se tam vždycky takovýhle patra právě. Jakože koupelna, hudebna, je tam víc příslušenství a vždycky tam je nějaký ten surprise. Otevřeš mi ho? Já takhle zvládnu. Takže brýle, vy, kniha, která se dá otvírat a zavírat. Pak tady máme tu hudebnu, takže tam byl ten DJ Cat, ten má zase tady mikrofon v surprizu. A nějakou trubku. Pak máme koupelnu a tady máme třeba surprise. Takovýhle na vlasy, masku, nějakou koupací čepici. Ještě jedna sada malířská, takže tady zase bude mít surprise štětku. A tady se to může takhle otáčet, malovat. A tady je cvakací Gabi, že mění takhle oblečení. A jako poslední. Dáreček dneska, Jasminka dostala takovýhle autíčko pro Gabi, viď? Ve kterým, ano, bude zase surprise. Tak jsme zvědaví, co tam bude. Píchne se tam vlaječka. A tady vlastně byla ta kočka. Pikniková deka z papíru. A surprise. Jau, to začíná. Takže tady je máme. Otevřeme to dva. Ano, teďka. Takže se to takhle hodí. Teď se to tam dalo, ten surprise.
Třeba kici. Tak, a co tam budeme mít? To nevím. Tak to ukáž. Brýle! Brýle, uká. Můžeš vejdou se mě? To by si se musela zmenšit. Takovýhle brýle tam bylo, protože pojede na výlet, viď? Takovýhle fešák s brýlema. Tak, jak se ti líbí domeček, Jasmí? Dobře, super! Super domeček, nám se taky líbí. Jestli se vám líbí, tak nám to klidně napište do komentáře. A jestli neodebíráte náš kanál, tak začněte tím, že kliknete na odebírat. Ano, nezapomeňte dát like, viď? A budeme se těšit zase příště. Tak ahoj. Tak zase příště a ahoj kanál Princezna Jasmína. A my si jdeme hrát s Gábí domečkem, který si takhle hezky otevře. Akorát se ty pokojíčky musí vevnitř vyklidit, aby se to dalo dobře zavírat. Tak ahoj, zase příště.